Čau a lidi, zdraví vás Sweet Kate a vítejte u mého prvního videa ze hry FPS Man. FPS Man je napodobenina neboli vylepšení na Pac-Mana. A abych vám přiblížila, co vlastně ten Pac-Man je, tak Pac-Man, to je taková stará, hodně stará hra. Máte jakoby bludiště a hrajete za, jak bych tomu říkala, sluníčko, smajlíka, nevím, prostě takový kolečko. S velkou pusou, který požírá takový kolečka, jako menší, takový, jako mince, bych řekla. A jezdí tam, nebo lítá tam, prostě hromada duchů, nebo chobotnic, nevím, co to je. Prostě uvidíte v téhle hře. A tady nehrajete z pohledu, jakoby z vrchu, ale hrajete přímo za toho Pac-Mana. Je to vážně super hra na to, že je z internetu, tak má hezký design, grafiku, a dobře se ovládá, i dobrá hudba tam hraje u toho, která hraje hrozně nahlas, takže já si to musím nejdřív stlumit. A abyste mohli hrát takovéhle vymakanější hry, tak si musíte stáhnout takovej United Web Players, tomu říkám. A protože když si rozkliknete tuhle stránku, tak by se vám měl ukázat, že si musíte stáhnout nejdřív ten United Web Player. A myslím, že už se můžeme rovnou pustit a ponořit do hraní FPS Mene. Tak uvidíme. Párkrát jsem se už zahrála, je to super hra, ale ještě moc od toho nejde moc od toho čekat. Vidíte, můžete vidět. Pardon. Abych to zopakovala, tak. Hraju to krátce, ale můžete vidět super design. Chodí to vlastně za tu postavičku, můžete se dívat na všechny strany. Sbíráte takovéhle svítící věci. Vidíte, tohle právě byla ta chobotnice. A od těch musíme dál. Já se z toho vždycky leknu. No, vždycky z toho leknu, když to někud vyskočí. Ale na amnézii to nemá, hej. Tak, dal bych 3 pokusy. Ze začátku, poněvadž... Poněvadž tohle má být jenom taková ukázka téhle hry. Tady vidíte bombónek, potom říkám bombonky, který když sníte, tak můžete procházet těma chobotnicema. Ale platí jenom určitou část doby. Nevím jak dlouho, ještě jsem to neskoušela počítat. A taky by mě zajímalo, jestli jeden ten, tady ten svítící tento nonce, má cenu 1 bodu v celkovém skóre, což nevím. Můj bože, pardon, já jsem se lekla. Dobrý, v klidu, ježišmarjo. Tohle je hra o nervy, jo. No já jsem obklíčená. Ne! No dobře, tak první kolo. Rip. 1200 bodů. Zkusme to zlomit v druhém kole. Pojďme na to. Tak. Patrně. Ještě bych vám chtěla říct, že hrajou více her, než jenom tady takové onlineovky. Ještě bych mohla natáčet z Minecraftu, který vážně super, prostě miluji Minecraft, jo. Jsem takový typ holek prostě, který nejraději sedí u počítače hrajou Minecraft. Ne, to zase ne. Ale prostě jsem holka, která hraje Minecraft, no. A jsem víc holek hraje Minecraft než jenom já, jo. Já nebudu jmenovat, ale určitě jich hraje víc Minecraft. A taky takovýhle prostě online novky hry, dobrodružný, kde prostě chodíte, sbíráte. Já mám takové hry ráda, kde hraju za sebe a mám hodně možností a je dobrý ovládání. Třeba u toho Minecraftu, tam prostě chodíte, koukáte se, tvoříte. Tam máte taky hodně možností a to mě právě na těch hrách baví, na těch propracovaných hrách mě baví víc možností. Třeba tahle hra, ta nemá moc možností, ale zase mě zaujalo to, že prostě to hra z internetu, ale má superovou grafiku a jako je hrozně chytlavá taková. Prostě super hra, no. V pravou nahoře můžete vidět mapku, která vám ukazuje tady ty bodíky. Nevím, jestli ten level dá se vyhrát nějak. Jestli to nějak jakoby končí, jsem ještě nezjistila, protože jsem to ještě nikdy nedohrála dokonce.
A jestli bude nějaký level 2, který by měl jiný design třeba, nevím. Tak, budeme takové tady cesty. Třeba to má konec, ale nevím, nevím, netuším. Nevím, tam je, kolik tady je těch příšer. Mě by zajímalo. A jestli když ji zabiju tím, že ji proletím s tím bombonem, tak jestli se změní počet těch příšer na jednu, teda o jednu míň, anebo jestli se zrodí nějaká nová. Jsme dlouho nenarazila žádnou, co? No, že to nezakřiknu, hej. Doufám, že to nezakřiknu. A zakřikla jsem to ty. Moment. Tady mají asi ten spavner, nevím, nevím, jak bych to řekla. Prostě místo, tam nebudu chodit. Místo, kde se rodí. Vím, že v tom Pac-Manovi... Dobře. A poslední pokus, ale vím, že v tom Pac-Manovi to bylo jakoby takový prostředek. Taková krychle, kde se rodily ty příšery. A nevím, jak to je tady, jestli to je tak taky. Prostě ještě k tomu taková hororová hudba, hej. Můj bože. Tak. Zajímalo by mě, jestli tady jde sprintovat, zkusím. Ne, nejde tady sprintovat. Ne. Tak tenhle byl hodně krátkej. Ale co, řekli jsme tři. Takže moc děkuji za zhlédnutí, budu ráda, když mi dáte odběr a like. Jsem přece jenom na tom YouTube nováček. Takže budu moc ráda, no. A kdyby se vám něco líbilo či nelíbilo, kdyby se vám líbilo jak řvu či nelíbilo jak řvu, moc nahlas hudba či málo nahlas hudba, prostě všechno napište do komentáře, budu jenom ráda za to, když napíšete buď či pozitivní, nebo i negativní názor, ale budu moc ráda. A určitě mě to podpoří v tvorbě dalších her. Dalších videí. Jsem to taky zmatená. No, takže všem pápa. A mějte se krásně. Čau. A proč jsem dala play?